Dělám si poznámku vyškrtnout na svatbě focení v lodičce. Tak, jde se divočet, krásný večer. Práce redaktora skýtá různá úskalí. Když není s kým udělat rozhovor, tak je třeba vymyslet plán B a vzít před mikrofon třeba někoho ze zástupců zvířecí říše. To ale může dopadnout všelijak. Nikdy jsem se netajila tím, že v divoškách jsou moje nejoblíbenější videa, tak kde se tančí. Tentokrát to roztočí Mimina. Plína neplína, tomuhle říkám, dámy a pánové, pořádný tvrk. Kleptománie je chorobná a nezadržitelná touha po odcizování věcí. Jedinci s touto poruchou cítí nutkání odcizovat věci, které mají obvykle malou či nulovou hodnotu, jako jsou pera, balíčky cukru, kancelářské svorky nebo například papuče. U většiny střeštěností, které tady v divoškách vysíláme, si říkám, že lidi jsou fakt blázni a že bych já něco takového nikdy neskoušela. Ale tohle matračkový lítání, to bych zkusila okamžitě, i když dopad do měkkýho zaručen teda rozhodně není. V životě každého z nás přijde jen pár pomíjivých momentů, kdy máme šanci skutečně zazářit. Není čas se rozmýšlet, co a jak. Prostě do toho musíte jít naplno a pořádně se do toho opřít. Buď to vyjde a bude z vás hvězda, a nebo ne. Pak z vás teda taky může být hvězda, ale divošek. Kolem zpěvačky Britney Spears to vře. Je zavřená v blázinci a její fanoušci demonstrují, aby ji osvobodili. Počkejte si na to, více informací v Topstaru. Už za chvilku.